tím ušetřím potom. Tak tahle písnička je taky na té desce, kterou si potom můžete za 50 koupit. Tady, jo, jste viděli. Ta se jmenuje Dopisy. A ta deska jinak, prosím vás, je stereo. Jsou tam dvě CDčka, jo, uvnitř. Opravdu, je to tady na druhé straně, je to jedno CD, druhý. Jedno se jmenuje Chladno a jedno se jmenuje Jasno. Jo. To je hezký, to je. Za 50 to nic není. A ta písnička, ta se jmenuje Dopisy, ta tam je taky na tom CDčku. Ano, přesně tak. To si můžete přesně a potom ještě zajímavé je, když to zkusíte otočit, jako se to dělávalo dřív. Tam je speciální strana, ta druhá. Budete překvapený, co tam je. Dopisy na kousek papíru, píšu ti dopisy, pomalu je čti, píšu ti dopisy od někud z vesmíru, píšu a doufám, že tam někde jsi. Píšu ti dopisy z modrýho pokoje, z pustýho ostrova, z jinýho století. Píšu ti dopisy zemřelý ve stoje, ukrytý za slova, co s větrem odletí. To ostatní jsem napsal mezi řádky, krví jsem se pod to podepsal. Co jsem napsal, nemůžu vzít zpátky. Co dělal jsem, to musím dělat dál. Píšu ti dopisy z prázdnýho kostela, píšu ti dopisy na dohled pod ráje, píšu ti dopisy trefený do čela, s bloudilou modlitbou ve skalách Sinaje. To ostatní jsem napsal mezi řádky, krví jsem se pod to podepsal. Co jsem napsal, nemůžu vzít zpátky. Co dělal jsem, to musím dělat dál. Z města i z vesnice, píšu ti dopisy z hořící hranice, píšu ti dopisy s prodřenou obálkou, píšu ti dopisy pár hodin před válkou.
Děkujeme. Díky moc. Díky.